Takže čuzi, takže vítám vás u dalšího skutového videa zase Let's Play z naší série z hry Asphalt 8. Takže jdeme na to, dáme play, minule jsme skončili tady. Jo, tady je tři mise, takže to, teď jsme tohle, teď děláme tohle, tu misi, jo. Takže to je čtvrtý pár, tohle to už je. Teď si můžeme vybrat auto, které chceme. To asi vezmeme to nejrychlejší, že jo, zase jasné. 318, 330, no 318, to bych zkusil vytuninkovat. To je právě, že tady to, no, takže to bylo ve 293. No, takže jediné zbývá tohle auto si nechat, bohužel smůla. Jinak já vypnu tu music, proto teda tu písničky budu vypínat, protože v minulém dílu, když jsem to vydal na YouTube, tak to vyšlo, kdyby copyrightová hudba tam byla, takže to není jako moc dobře, nebo tam dám písničku, která není copyrightová, jo. Kterou jsem už jednou dával a prostě nic se nestalo, takže to neuslyšíte, aby to zase neslyšeli to. Trocha to neuslyšíte, možná to slyšíte troška, ale to hodem vypnu. Je tam. Jo, už to tam bylo, koně. Jo, tohle ta není copyrightová. Teda v prvním díle jsem to dával a nic se nestalo, takže nevím, jestli to teď tak bude. No mi to píše, že to není dostup dobře, kdyby to je copyrightová hudba. Takže, ale neprostě nechápu jako proč. Neřekl, kdybych to tam dal já, ale prostě to je hra, takže když to je ve hře, tak jak kdyby, jako no. Neřekl, kdybych to tam dával já, jak kdyby puštěl, ale to dávají ve hře, ty písničky. Takže jak kdyby to, no, nech. To je jedno teď. Takže minulý díl, no. No. To je zase jak tady, ale ta stejná trať jak minulé, tohle je. Jo, tu trať budeme hodně mít na tohle té mapě. On the floor. Nevím, jestli tohle je copyrightová hudba, ale prostě jsem. Já jsem ho puštěl už v prvním díle a nic neudělali ty, takže to nemůže být copyrightová. Takže, protože jsem ho jednou pouštěl a nic neudělali, takže nezablokovali, takže určitě to není copyright. Ale já bych tam raději už nedával žádný písničky, teda to zbytečně to. Cíl. Tak. Teď tam už nebudu, teď to nastavím, aby tam nebyla kdyby žádná písnička, jo, když budete slyšet motor, no. Opravdu, ale prostě, to je prostě ten YouTube, no, prostě. Takže dáme settings, dáme sound and display. Music nebudete slyšet vůbec. Tak. Jo, bohužel smůla, nemůžu to tak udělat, protože. Ale za už máme season 1 udělanou. Jo, tady zase z tohoto si a jedině tohle můžeme mít. Nemůžeme si vybrat jenom tohle, takže ne jiné. Jo, vlastně tady máte některé, kdyby to. Aspoň měl líp slyšet, tady máte některé závody, ve kterém si nemůžete vybrat auto, prostě to, co máte, musíte mít. Ale jde jenom pomalu, jde 237,2 km za hodinu, což je opravdu málo. Pro závodní auto je to opravdu málo, to by chtělo tak asi 300-400 km. Tam to Ferrari dobré, tam došlo 350. Plus nitro. Tak, zase na tohle trati jsme, teď slyšíte ženu hudbu, takže si myslíte, že takové,
Jo, bohužel, ale prostě tam, nebo že bych tam dal ještě, že bych tam dal tu samou, no já tam budu dávat vždycky tu samou, jako to je jediná, co vím, že je dobrá, teda options, jako vím, že je jediná to sound and display. Tak. Takže dáme resum. Jo, prostě to vím, vím, že ta písnička prostě není copyrightová, takže kuňa, co je? Co se kdyby? Toto auto ani nejde ovládat, prostě se špatně točí. Tam taky psali, že to má špatný ten akcelerátor. Takže jakoby pozdě točí, vidíte, blbě točí, neumí to točit. To auto, to je hnus. Ale to už je poslední závod, teď nebo předposlední, ne, to je druhý závod. Ještě jeden potom budete za chvilku. Každý závod trvá 5 minut, takže 15 minutovky budou. On the floor. Ježiši, už zase to. No. Tak. Teď mi potom napište, z čeho chcete udělat let's play, protože se končím s asfaltem, jako nekončím s asfaltem, skončím s Max Payne, protože to už se končí, takže potom mi napište, co bych měl udělat podle vás, co byste chtěli za hru, samozřejmě na Android, ne, žádné počítače, protože tam prostě já chci natáčet na Androidu, protože no. Na Androidu jsou taky spousta her dobrých. Třeba mám plánu natočit Assassin's Creed nový, který vyšel před chvilkou. Jo, Identity, tak nějak se jmenuje, prostě to super hra. Assassin's Creed, možná, že si to udělám taky let's play jako nová hra. Není stará, 2015, před chvilkou vyšla. Před pár měsíci, pokud neznáte, tak uvidíte, co to bude. A to až když skončíte Max Payne, který mám rozdělaný ještě. No, nabural jsem ho nakonec, že pohodě. Protože to auto špatně točí, až vždycky musím udělat smík, aby to prostě hezky vytočilo. Já prostě nabůrám. Tak pokud půjde někdo sem, tak nemá šanci. Aha. No, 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 jo, dobře, dobře. Takže to se nebouráme, dostaneme tamto. Tak. Ne, copyrightová hudba. Doufám, že tento díl nezablokuju, nebo já na to snad kašlu. Pokud to teda zablokuju, já to napíšu i do popisu, teda tak můžete si to klidně stáhnout a podívat se to, i kdyby, takže kdyby, že si to stáhnete a podíváte se na to, jo. Jednoduše. A potom dáte like a odběr. Tak, to asi řeknu. Tady to je zamčené, protože nemám Audinu, ale my si ho koupíme. Já to opravdu vypnu ten normálně, ten, tu písničky normálně, já to budu vypínat, hotovo. Prostě já na to normálně kašlu, já normálně teď. Normálně sakra. Co ten display, prostě vypnutý music nebude vůbec za to. Protože tu je nějaký copyrightová hudba, hned to zablokuju. Prostě nesnáším to. Ještě si to zřejmě vytuningujeme. Ten dá aspoň 281. No, ten bude zase ještě. Ty bude zase blbě točit, tento fáro. Ale hlavně, že je to poslední závod. Vidíte, zase desetí. Já vám říkám prostě, že jeden závod trvá tak 5 minut, jo, maximálně.
4 nebo 3, no to je podle toho, jak to je, nebo jak se tam daří samozřejmě. Zase ten, na této mapě je prostě tady za... Tady budeme mít skoro samé mapy. Mohli tam tady dát víc, ale jak to ne, já to nemám aktualizované, protože už je jí taková starší, ta novější verze, ale já mám pořád to starší. A vidíte, že všichni tady mají prostě tohle auta. Samé. Prostě mám tady všichni samé auta, jenže já mám zase nejlepší, protože já jsem si ho jak kdyby vylepšil. Oni ho mají jak kdyby obyčejně jenom koupený, já mám jak kdyby vylepšený. To si můžete samozřejmě tato vylepšení si můžete zlepšit zdarma, všechno té tuningy a tak, to je všechno zdarma, jo, nemusíte za to platit žádné money.